Kostičtí a tvrdoničtí vinaři otevřeli v půlce června své sklepy veřejnosti. Přestože v Kosticích se do akce zapojila pouze pětice největších, o návštěvníky nouzy neměli. Celé dění se přitom soustředilo do vinařství Trčka, kde svá vína nabízeli také ostatní. Dneska do Kostic přišlo 101 platících, z toho z těch Tvrdonic, myslím si, že tady tak minimálně 250 lidí prošlo tady na našich otevřených sklepech. Napadlo nás to už při místních výstavách vín nebo místní výstavě vín, kterou pořádáme v březnu. A chcem prostě se víc ukázat té veřejnosti, že ty vína jsou i na takové okrajové oblasti, jako my jsme tady na Podluží. I když akci znepříjemňovalo úmorné horko, vinaři si z vrtochu počasí těžkou hlavu nedělali. Každá doba nebo každé počasí, když bude pršet, tak je to špatné, když je velké slunko, je také špatné, no ale vinaři se přizpůsobí práci ve vinici i ve sklepě. Ve dvoře se lidé vybírali ze široké nabídky domácího vinaře, ve vinárně pak ochutnávali tradiční moravské dobroty jako chléb se sádlem a cibulkou a vzorky dalších kostických vinařů. A cože pro ně otevřené sklepy znamenají? Propagace vín z Jižní Moravy, propagace regionu a samozřejmě propagace vinařství jako naše. Pokud je dobré víno, tak klientové se vrací a fakt je to o té kvalitě vína. Protože sklepy otevřely zároveň také v sousedních Tvrdonicích, mohli příchozí využít stylové mezisklepní dopravy koňským povozem. Pořádáme to tady u toho našeho člena, vinaře Františka Trščky, protože je z nás největší nebo má největší výměru a má tady teda proto i vhodné podmínky a prostory, takže jsme se domluvili a pořádáme to zde na jednom místě, aby to bylo v určitém centru a ti návštěvníci nemuseli běhat po celé obci po jednom sklepu takhle nějak vzdáleně. No. U posezení v průjezdu vinařství vyhrávala amatérským degustátorům cymbálová muzika. Někteří lidé nemeškali a s muzikanty si zaspívali a dokonce i zatančili. Oficiálně sice den otevřených sklepů skončil již v 8 hodin večer, rozjaření návštěvníci z blízkého okolí i celé republiky ale pokračovali do brzkých ranních hodin.